Dobrý den, vítám vás u 5. dílu novinek ze světa IT. Pořadem vás jako obvykle budu provázet já, Patrik Macuch a můj kolega Dominik Lalák. Dobrý den. V dnešním díle si představíme nejtenčí biznisový ultrabook značky HP, a to je HP EliteBook Folio 1040 v elegantním hliníkovém provedení. Tento notebook jsme si pro vás volili, jelikož něco podobného by se vám mohl hodit v budoucí profesi velkého manažera. Ještě bych k tomuto ultrabooku dodal, že se prodává ve dvou provedení, a to provedení s procesorem typu i5 a i7 čtvrté generace Haswell. My dnes máme ve studiu verzi s i5. Nyní si notebook vybalíme a řekneme vám něco o něm víc. Hned po otevření krabice je vidět samotné zařízení, které dáme na chvíli stranou a podíváme se na zbytek dalšího příslušenství. Dále v balení nalezneme standardní manuály, instalační média. Nachází se zde instalační CD, DVDčko pro Windows 8.1, ale notebook už je předinstalovaný Windows a má 7. Dále nalezneme nabíjecí kabel. A jako bonus zde máme redukci pro síťový kabel RJ45 a připojení VGA konektorů. To bude asi vše k obsahu balení a nyní bychom se mohli kouknout na samotný notebook. Když na první pohled je patrné, že ultrabook je velmi kvalitně zpracován, dosvědčuje tomu i použitý materiál, který je v tomto případě hliník. Zařízení na nás působí velmi luxusním dojmem a za design a provedení dávám jasný plus týmu společnosti HP, který se podílel na vývoji tohoto zařízení. Samotný displej má velikost 14 palců a jedná se o rozlišení HD+, tedy 1600 na 900 bodů, s LED podsvícením a antireflexní úpravou. Na horní straně se nachází webkamera, která se schopností natáčení video v HD rozlišení 720p. Rozměry notebooku jsou na šířku 33,8 cm, na výšku 23,35 a na hloubku pouhých 1,59 cm. A to vše v hmotnosti 1,49 kg. Na ultrabooku nalezneme konektory, jako je USB 3.0, nabíjecí port USB 3.0, jeden dokovací konektor, konektory DisplayPortu, vstup napájení, kombinovaný konektor sluchátek a mikrofonu, jeden slot pro bezpečnostní klíč a jeden slot pro microSD kartu. Nyní vám přiblížím přední stranu notebooku. Jak vidíte, nachází se zde tlačítko pro vypnutí a zapnutí notebooku, velmi hlasitý reproduktor, který slouží jako vývody větrání. Dále zde máme mechanická tlačítka, jedno z nich slouží jako rychlé vypnutí a zapnutí Wi-Fi a úplné vypnutí zvuku celého notebooku. Na tlačítkách Evlock se nachází klasické funkce pro snížení, zvýšení jasu zvuku či vypnutí, teda uspání notebooku. Dále se zde nachází na přední straně technologie NFC a touchpad, který je bez mechanických tlačítek, funguje pouze po dotyku. Chvíli nám to trvalo, ale po čase jsme si na to zvykli. Dále se zde nachází jeden z bezpečnostních prvků notebooku, a to biometrický senzor na otisky prstu. To bude asi vše k přední straně a následně si rozebereme hardware už uvnitř samotného přístroje. Nyní k samotnému hardwareu. Mozgem notebooku je dvoujádrový procesor Intel Core i5 čtvrté generace, známé pod svým označením Haswell, který má v sobě pouze integrovanou grafickou kartu notebooku, a to Intel HD 4400, taktovanou na frekvenci 1,9 GHz a 3 MB mezi paměti. Za zmínku jistě stojí také paměti RAM s jejich kapacitou, která činí 4 GB s frekvencí 1600 MHz. K dispozici je 6článková baterie Li-ion s dlouhou životností a 10 hodinami používání při plném nabití, což považujeme za nadstandardní. Mezi asi největší chloubu notebooku patří SSD disk s kapacitou 180 GB, což ocení každý, jelikož notebook máte nastartovaný během několika vteřin a každý dokument máte v žiku otevřený. Bohužel chybí nějaký další disk, kam byste si mohli uložit například filmy,
které oceníte při nějaké dlouhé cestě a musíte tak počítat s další zátěží v podobě externího disku. Na závěr bychom chtěli shrnout klady a zápory samotného Ultrabooku. Jako hlavní klady vidím extrémně kvalitní zpracování, a to doslova, jelikož s notebookem by se dalo snad i šermovat. Do toho je tam klasická pro HP voděodolná klávesnice, navíc má notebook celkem přijatelnou hmotnost a pro nás naprosto vyhovující rozměry. Bohužel to se také velmi odráží na ceně Ultrabooku, která se šplhá k téměř 50 000 korunám. Někteří z vás by mohli postrádat externí grafickou kartu, ale dle našeho názoru si tento notebook nikdo nekoupí za účelem hraní her či dělání náročné grafiky. A bohatě si vystačí s integrovanou grafikou v procesoru Intel HD Graphics 4400. Dalším kladem by se dalo považovat extrémní zabezpečení, které vás ochrání snad před každým hackerem. Tímto vám děkujeme za pozornost a těšíme se na vás v příštím díle. Naschledanou. Naschledanou.